Ahoj opět, tě vítám na kanále Agroacel u dalšího videa. A dneska si povíme něco o státních hranicích. Jejich délka činí přesně 2311 km, a sousedy našimi jsou Německo, Polsko, pak dále Slovensko a Rakousko. Ta státní hranice je pak vlastně označena hraničními znaky. A těch počet kusů je 38 300. Tu hranici může tvořit jak skála, tak i nějaký hraniční přechod, tak i dále les a nebo nějaká řeka. I ta státní hranice může protínat nějaký prostě pozemek. Ty hranice pak vlastně tvoří samostatný ten český stát a e, v tom plochu o rozloze. 78 867 km čtverečních. Ta rozloha označuje nějaké území, kde platí nějaké zákony a platí se zde určitou měnou. Ten člověk, co pobývá na našem území, tak vlastně musí dodržovat tyto zákony. Dohled třeba nad kontrolou hranic provádí jak policie České republiky, tak může i armáda České republiky. Vlastně ty hranice označují i takovou ochranu před různými cizími ideologiemi, jako je třeba například LGBT, kdy se vám vlastně snaží tvrdit to, že existuje něco víc než muž a žena, anebo třeba před nějakýma určitýma bezpečnostníma rizikama, jako je pobyt cizích armád na našem území. Ta hranice pak dále ochraňuje jak kulturní, tak i etnické nějaké zvyky a tradice a nastavený nějaký každodenní prostě systém. Taky by nás ta hranice měla ochránit právě před tady těma vlivama a taky dále nelegální třeba migrací a i způsobu vlastně směřování té vlastně naší země. Panovník vlastně nad tady tím celým územím vytyčeno právě těma hranicema, by měl pak zajistit lidu nějakou tu prosperitu, blahobyt a další popřípadně rozvoj v oboru. Lidově by se to nazvalo prostě celkově jako prosperita. Dále ty hranice ještě pak vytyčou nějaký to území, kde se nachází státní kulturní prostě budovy, ať už jsou to či hrady, zámky a nebo další jiné památky. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeňte dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videjka zatím čau.